Se poklesla v posledním půlroce, to jsme všichni viděli, ale musíme si uvědomit, že ta cena té ropy, čili toho benzínu, protože ty ceny jsou vzájemně naprosto totálně korelovány, ovlivňuje pouze část té ceny toho benzínu. Podstatně větší část toho benzínu jsou daně. Spotřební daň na litr benzínu 11,80, daň z přidané hodnoty nějakých 2,50 a cena vlastního benzínu v té celkové ceně toho je cirka kolem 11 korun. Takže my si musíme uvědomit, že my sami jako společnost jsme se rozhodli, že ten benzín bude takhle drahý. A my sami si určujeme v podstatě tím, jaká bude ta cena toho benzínu. Takže to není jenom o té ceně toho benzínu. Kdybyste nabídl pohled k okolním státům, je to tam totožné, ne-li třeba horší, jakým způsobem se tam tvoří cena pohonných hmot, daně versus skutečná cena na těžbu, na dopravu? Tak máme případy, kdy daňové zatížení na litr benzínu je podstatně vyšší než v České republice. Celé extrémně třeba ve Velké Británii. Ale máme samozřejmě země, kde ty daně prakticky nejsou žádné. Já nevím, Venezuela. I ve Spojených státech jsou daně podstatně nižší. Takže je to velmi rozdílné. Pane profesore, mluvil jste o té hrozbě, spalujeme ropu, vytváříme skleníkový efekt. To jsou termíny, které diváci mohou slyšet z médií velmi často, ale možná si nevedou v praxi představit, jak to vypadá, to vytváření skleníkového efektu a jaká je tedy ta hrozba té ropy. Já se vrátím ještě k té ceně ropy. Já pamatuju, prosím, že cena ropy v 60. letech byla méně jak $2 za barel. Méně jak $2. To v dnešních cenách zní prostě fantastické, je to skutečnost. Pohledeme k tomu, že v té době americký dolar měl trošičku větší hodnotu, než má dneska. Ale zásadně ta věc to nezmění. V energetické krizi v 70. letech ale vraťme se teď k té původní otázce. Trošku nás tlačí čas, pane profesore. Jak vypadá to globální oteplování kvůli spalování ropy? Globální oteplování samozřejmě jakožto i všechna ostatní uhlíková paliva, uhlí, ropa, zemní plyn, tam je uhlík. Uhlík se spaluje na oxid uhličitý a to je jeden z hlavních skleníkových plynů, který vychází zvětšování intenzity skleníkového efektu. Ten prosím tady vždycky byl na této planetě. Taky vodní pára je skleníkový, má skleníkový efekt. Kdyby ten skleníkový efekt nebyl, tak máme o 30 až 35 stupňů teplotu na této planetě nižší. Bylo by to někde na mírovní minus 18, minus 20 stupních a život by tady nebyl. To není problém, ale bohužel spalování fosilních paliv, koncentrace těchto věcí se zvyšuje a intenzita skleníkového efektu se zvětšuje a tudíž teplota stoupá. Ta teplota Já vám teď na chvilku vstoupím do řeči. Ano? Mluvíte o zvyšování teploty, má to samozřejmě dopad na přírodu. Konkrétně jaký, to si řekneme v další následující besedě. Dobře. Já vám pro tuto chvíli, pánové, poděkuji za vaše zajímavé vyprávění a vám, divákům Dobrého rána z Moravy a Slezska, teď nabízíme opět pozvánky za kulturou. Knihovna Jiřího Mahena v Brně pořádá přednášku o zemi tisíce jezer v Finsku. Dozvíte se nejen o historii a kultuře této země, ale také o možnostech studijních pobytů a stáží. Začátek akce je v 16:30, vstup je volný.